Helejte, já chápu, že jako za papouška 150 tisíce někomu může zdát moc, ovšem Žako Šedý právě, to je typický příklad papouška, který zdáním klapne. Podívejte se, tohle je papoušek, který umí komplet celou dramatickou tvorbu Williama Shakespearea. Ale to mi neříkejte. Ale ovšem, samozřejmě. Navíc umí jak komedie, tak tragédie. Tragédie, vy mě houpete. To jsem taky zapomněl říct, že to umí v 5 světových jazycích. 5! 150 tisíc. A co jste jí tenhle? Jo, tohodle myslíte, ten nic moc vošklivý, vypelichaný. Tak ten stojí 320 tisíc. Cože? 320 tisíc, jo? Ano. A co umí? Ten neumí nic, ale toho prvního režíruje.